Takže ahoj, dneska je 22. března 2020 a je to 75 let od té doby, kdy proběhl nálet na Kralupy nad Vltavou. Byla to jedna z nejtragičtějších událostí v historii města a tou se právě stal nálet amerických spojenců, díky kterému se Kralupy smutně proslavily a staly se jedním z druhé světové války nejpoškozenějším městem v Čechách. Nazývali se také České Drážďany. Dne 22. března 1945 se městem v 11:45 hodin rozezněl letecký poplach. Bombardéry se nad městem objevily kolem 12:30. První bomba dopadla na rafinérii minerálních olejů, která byla cílem náletu, přestože již nefungovala. Jako první byl zasažen zásobník ropy, která se vznítila a svým kouřem zahalila skoro celé město. Rafinérie ležela pod Mínickým kopcem a na jejím místě se dnes nachází už také zaniklý areál barvy laky. Nikoli v Lobečku, tak jako dnes leží rafinérie. Další bombardovací skupiny pak bombardovaly Kralupy naslepo. Díky tomu padaly bomby i na obytné čtvrti a nejvíce bylo zasaženo oblast dnešního sídliště Zátiší a Mikovice kolem fotbalového hřiště, oblast kolem nádraží a také Palackého náměstí. Několik bomb dopadlo také do Lobče a i do Lobečku. Kralupy bombardovalo celkem 210 letadel, vždy 21 letadel v celkem 10 skupinách. Na město dopadlo 2,5 tisíce trhavých bomb o celkové váze 316 tun. Celý nálet s přestávkami trval přibližně 72 minut. Výsledkem byly ohromné škody, byla zničena železniční i silniční síť, elektrické i telefonní vedení, kanalizace a tak dále. Poškozeno bylo celkem 995 domů a úplně zničených bylo 117. Bylo zničeno 22 podniků a 16 veřejných budov, například gymnázium, knihovna, nádraží a tak dále. Nejhorší však byly ztráty na životech. Zabito bylo celkem 245 lidí, z toho 145 Čechů a 100 německých vojáků. Po válce se o náletu nikdy moc nemluvilo, pouze občas vyšel nějaký sborník, který se tímto zabýval, a teprve v roce 2000 byla na stěnu kostela umístěna pamětní deska obětem náletu. Kostel během války zasažen nebyl. Do toho kostela byly po náletu odnášeni mrtví k identifikaci a proto se na něm dnes nalézá ta pamětní deska. Já ještě se pokusím tady po tom sledu těch fotografií, které jste viděli a doprovázeli tady to moje mluvení, tak vím o jednom kráteru v uvozovkách, který už samozřejmě zaniká za těch 75 let, ale v terénu je ještě patrný, takže se pokusím ho nafilmovat a dát vám ho tam jako takový svědectví toho, že skutečně tady k tomu docházelo. Ten kráter se nachází v podstatě na úrovni dnešního podniku Syntos, takže spíše v Lobečku. Samozřejmě, že ta kralupská část kolem nádraží, kolem gymnázia a tak dále byla už celá obnovená za ty leta, takže tam už se žádné pozůstatky nenachází. Pouze mám pocit, že loni v roce 2019 při čištění Zákulanského potoka byla nalezena jakási nevybuchlá munice. Jestli to je součást náletu nebo ne, to nevím. Každopádně tam byl pyrotechnik a musel se to nějakým způsobem likvidovat. Ten Zákulanský potok právě protéká tou stranou Kralup, která byla nejvíce zasažená. Jednalo se o 454. a 455. bombardovací skupinu 15. americké letecké armády z letiště San Giovanni v Itálii. Jednalo se celkem o 81 bombardérů B-24, které vystartovaly. Cílem byly Kralupy, kam mířilo 165 bombardérů, z nich se 5 muselo vrátit kvůli poruše a 36 letadel svrhlo bomby na jiné příležitostné cíle. Do prostoru Kralup tedy dorazilo celkem 124 letadel. Bombardovací skupiny chránily americké stíhačky P-51 Mustang a P-38 Lightning, které však nemusely během letu nijak zasahovat. Ačkoliv si nikdo v Kralupech neuvědomoval, že i oni se brzo ocitnou na seznamu bombardovaných měst, Němci neponechali nic náhodě a po celých Kralupech byly stavěny protiletecké kryty a vodní nádrže na případné hašení požáru. Většinou byl jako kryt označen sklep určitého domu či továrny, do kterého měli obyvatelé z okolních domů seběhnout, jakmile se rozezněly sirény ohlašující nálet.
Další kryty byly budovány kolem nádraží, byly vytvořeny z pražců pokrytých silnou vrstvou zeminy. Přímému zásahu však mohly odolat pouze kryty vyhloubené v masívu Hostibejku a mrtvé museli později vyprošťovat příslušníci takzvané Nothilfe. Ranění z kralup po náletu byli odváženi sanitními vozy do nemocnic v Kladně, v Praze, ve Slaném a na Mělníku a těch bylo až přes 500 raněných. Na pomoc hořícímu městu bylo povoláno 36 požárních sborů a 300 záchranářů. Důvod, proč Američané pár dnů před koncem války bombardovali kralupskou rafinérii, která byla v té době již 2 roky mimo provoz, není dodnes zcela objasněn. Jednou z možností však je, že spojenci neměli k dispozici aktuální informace a domnívali se, že Kralupol, jak se tehdy jmenovala rafinérie, stále vyrábí palivo pro německé jednotky. Kralupy se po americkém náletu staly válkou nejpostiženějším městem v Čechách a na Moravě. Lidé, kteří přišli o své domovy, žili dlouho v provizoriu v okrajových čtvrtích nebo okolních obcích. Leckomu nezbylo vůbec nic a do nových domovů si sebou vezli na kolech nebo v kočárcích napůl zničené zbytky šatstva nebo svých peřin. A ještě takovou jednu vsuvku, mezi ty příležitostní cíle, o kterých jsem mluvil, že tam byly schozeny také bomby, byly bohužel zařazeny i Neratovice, kde také 22. března 1945 byly schozeny bomby. Vlastně bylo to, dokonce se myslí, že se původně myslelo, že poletí na Drážďany, ale nakonec mělo za úkol bombardovat rafinerie v Kloupech nad Vltavou a za alternativní cíle byly určeny Pražská Libeň, Plzeňská Škodovka, San Valentín, což je jihovýchodně od Lince a Neratovice mezi těmito cíly původně zařazeny nebyly. Přesto byly bombardovány a do dneška zase není přesně vyjasněno proč. Posádky bombardérů B-24 využili vlastně té možnosti a schodili bomby do míst, kde je dnes Lesík u dnešní třetí vrátnice Spolany, na Staré Neratovice, na kolejiště poblíž viaduktu, na ulici a Lesík u nádraží, na oblast dnešního náměstí a stadionu, do Dlouhé ulice, dnes ulice Antonína Dvořáka a do Bažantnice západně od Libiše. Bylo zde až 15 obětí v těch Neratovicích, takže i ty byly zasaženy našimi spojeneckými osvoboditeli. Bohužel, nedá se nic jiného říct, stejně tak byla bombardována i Praha, o té ale až možná někdy jindy.